No, jsou tady ty drony, víš co? Jo. Jo, jo. Au. Já jsem asi nebudu, víš co? Já jsem se dobře. Kamo. To je v píči, vole. Jsi 40 HP, když zabiju dva smrdy. Potom. Já jsem tady krásně sejt. Tak já mám plnou píču, vole. Tady je taky úplná píče, ale tady mě už rešel. Dole. Tak to je hovné, kámo. Tam skara. Tvoje prizva nějaký postižení, vole, asi. Tak on si capturnout tu vlajku, jo, nebo co? Jo, já až to půjde rychle, když tam budeme ve dvou, ale je to úplně stejný. Ale mám tady týpek. Ještě jeden týpek, asi solo. Tak to bylo tam zpátky. Pro mě asi. Okej, mám, další nejde. Vamos! Do piči! Já nenokala. Nevím, tady byl taky jeden na to, že jsem ještě. Na to asi někoho? No nemám, že jo. Tady tam bych já počkej. Jo, tady si tady je zelený a modrý skar, co to je? To je skar, ale full rarity až do zlatýho. Ale ta reda je lepší. Ale střílí pomalu, no. To je dobrý járka, ale... Není tam do zóny, šéfí. Chceš medkit? A jsou tady dva. Je tady jde, někdo vzal ziplinu, vole. A vůbec ani jde. Jo, tamhle. To musí jít někdo tady ho kámoš, ale on musí jít prarý. No, je tady u mě, buďte, je nahoře. Má luk, vole. Co tady byl tady? To je za nulo ty vždy, jo. Já tohle. Jo. To je někdo jinej. Tady to splašně, jo. Nejde editovat to píči. Nebo tady seš nalc důsto. Tak kurva vole. Co vás ve? Kamo, hodně do piče. Tak ho zabok trvá. Aha. Skoro. Právě, že musím dát vole lůd. Tykám šok, vy. Ještě co ten můj? A, je u mě jeden. Na full box. Jsem spadl. Trochu. Na mě. Bakle. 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 Vybutli vole vedle nás. No někde jo, no já nevím jak moc to, ale slyšet dobře, že to je. Tak je ráno. Tak to mám do píče a tady jsou na další týpce. Jste, je tohle klaus? Před náma jakoby. Ale to je všechno, ne? Mě rozhled vole od někde. Tady je tohle na strom vole. Na to jsem vole nějakého kokota. No mám Markusov. Jo. Pozdravuj ti Caprison. Kde? Pozdravuj ti Caprison. A, start. Až taková hvězda, oni tady nejsou boosty. Je tam. Je? Jo. No. 20. 52, kurva. To stále dobře. To byl. Já jsem dopad 52, ale on má ten čekan, ano, vole, healu se. Na mě?
Tak to je, to ano dobrý, ne? Ty pičo, okej. Ado? Ado? Jo, ale mám jedno. To je spadná na fajty. Mám si kolačeho na dek. Až už se spadnul, ale. Dám si to ty kolko. Ty se chci? To je, ale počkej, počkej. A on je nahoře už. Je vedle mě na stěně. Já budu za zora, počkej. Je vše zora do piče. Tak. Nechávám tady ten, nechávám tady raketu na zveru, tak kanon. Jo. Nice. Ty vole, buste. Já mám tady prostě na... Ty? Já teď to nevím, aha. Zóně na dvě cíle, to je jeba na hlavu. Tady se trefal. Já mám na 30 roce. Dovolte to. Takhle, no. Jo. Dobře. Tak tady dvaj. Já jsem úplně na to. Co se hánějí, vole? A tak. Ten mě je low, ale já se nemohl výlal. Haj, haj? Ne. To někde výlal? Nahy, zlatě, je lepší nahy. Hodí do píči. Chci to přivajit? Tady krysí ta smrta, to teď někde je. Tak hra tak vymrdá. Ale nahaj, já nám náhle, to pojebe. Tady si další tým spravuje dozadu, to jsou fakt jen tam dobře. Tak už jsem jedno. Ty ty píče nás holděj do píče. Tak jak je tak? Hop, hop, hop. Tak mám volat. Tak mám. Pro v zóně. Co to je? Já jsem ho pustil. Má 8 nábojů, moje Thunder Shotgun na ty piče. Teď tam byli matné, za před náma někde. Oni jsou, jako na tom, oni jsou na topu, tady. Nemáš nějakou slipu? Hmm, jo. A jeden je možná... Ale to má arka docela dobrý. Jo, on je i na tom baráku tady. Je to lepší, no. 160 dostal ten na tom baráku. No. No, píšo, jak to tady je velé střelec. No, on se vlastně sčítá. 120. On je big, velá kapisana. Ty to třeba je dostal. Kurva, můžu tady zrobit play, ale jako nevím, jestli to zaručí, ale posyp. Jo, to je na tom kopu normálně. Tady zaručilo to posyp jak kokot, kamo. Já si tady to hlouže, jak ty čas, já nevím, kdo se jsou... Jo, já vidím. Ale kurva, to co je. Ty to teď to bylo hledě. Mám to, toho frienda má v tom baráku, ne? Ne, ten z toho baráku jsem právě podle mě vylez. Tady ten druhý zákon kopí a útek, tam je dole je duo, mají ty místy nějak hodně. Ty píčo. Jsem tam, vole. Pojď. Kamote, ty tohle ti co nás hodili, by the way. Jo, já co, oni nám. Počkej, popu big, vole, já skočím do ukladivám, takže u tebe budu hned. Někdo posílá raketu, trhlej. Já jsem tam nějaké dole. A co zaksanky nás holdí, kámo, zase. Oni jsou nahoře. Jo, to je solo týpek. No je, no. Teď mě píkne, vole. Dobře. Tak tomu ho stihnem Darek, no, vole. Počkej, jdu nahoru zase. Ty vám tam tady hrát nějaké hitlo, čo? Si zrovna nějaký high ground retag. Ty píče, ok. Je to 80. Tak si to tři. Máš ty furt shieldy. Musím healovat. To už nemá skoro shieldy, já tam na to krenku, vole, já jsem profík. A
hlavně v klidu, vole, já se. Ty vole, já jsem fakt ale dát do piče. Kamo, ta zeď nejde editovat, když seš na ní nacácle, no. Krep. Ty pičo.